Ahoj, já vás vítám u dalšího pokračování z našeho Star Stable příběhu. Poslední díly byly trošičku nudnější, protože jsme se zase zaměřovali na vedlejšáky, ale tím, že jsme posledně končili tady ve Veildale, tak tady budeme dneska pokračovat a podíváme se zase na hlavní quest tady k Elizabeth. Co má dneska Elizabeth na srdíčku? Nyní víš více o tom, jak jsou věci propojeny. Pokud budeš potřebovat, můžeš se k tomuto setkání v čase a prostoru vrátit. Pokud budeš mít další dotazy, vždy se můžeš dostat po spirálové cestě k Secret Stone Circle, ale tohle všechno je tajemství, že? Dobře, Maj. Tvé dobrodružství bude brzy pokračovat a já se tě pokusím naučit, jak používat své schopnosti, abys i ty mohla být Soul Rider. Hodně štěstí, budeme tě znovu kontaktovat. Jo, a to je všechno, jo? Jo. Tak já jsem to teda posledně ukončila pěkně pitomně, no, takže teďkon tu máme hodiny a máme konkrétně teda v Silverglade, tady u, jo, aha, já to nemám zapnutý, tady u toho starosty. Dobře, abych vás nenalákala na to, že jdeme na Mindquest a vlastně si tady jenom jako prohodíme dvě slova, tak půjdeme na ten druhý hlavní quest, který teda je mi proti srsti, protože v cirkuse a ten cirkus nesnáším. Ale půjdeme na něj, protože udělat se prostě někdy musí. Hlavně taky my musíme plnit ty questy u toho cirkusu, protože vlastně k tomu, abychom odemkli později Golden Hill, tak myslím, že potřebujeme mít taky nějaký questy tady v cirkuse. A bez odemčeného Golden Hillu se nedostaneme k hlavním questům, protože ono to jde tak jako postupně. Co má na srdci Idris? Pojď blíž, Maj. Chci se s tebou podělit o velmi důležitou záležitost. Můj cirkus snů existuje proto, aby dělal lidem radost a plnil přání, která se zrodila v srdcích všech lidí, kteří sem najdou cestu. Poslední dobou slyším ve větru šepot o takovém přání. Svět si přeje něco tak krásného a úžasný Idris mu rád vyhoví. Můj drahý společník Zí už byl pověřen, aby pro takový úkol obstaral potřebné prvky. A teď je tady. Tohle to budou pravděpodobně teda questy sezonem a já si ani jako nevybavuju, že by to byly mind questy. Já měla za to, že to jsou nějaký jako vedlejšáky, ale to jsem docela zklamaná. Já jsem myslela jako něco, nevím, očekávala jsem něco jiného. Čekám, že budete zklamaný stejně jak já. Všichni se shromážděte. Představení může začít. Ale takovýhle kůň by vůbec nebyl ošklivý, kdyby byl remakenutej, tohle je hrůza. Trochu dlouhé zuby. Uznávám, že v tom jistá nostalgie je, ale chci vám přinést něco opravdu nového. Zkusme to znovu. Tak to ukáž, co tam máš. Myslím, že teď tam bude ten jelen, nebo... Ach bože, co je to za veselé neštěstí? Trochu brzy v sezóně, nemyslíš? Raději pošlu tento dárek zpět neotevřený. Nezoufej, Bleško, už se blížíme. Maj, třetí pokus zrodí něco ohromujícího. No, tak do třetice všeho dobrého. No, je to zóny. Velkolepé. Maj, Grace, celý Jorviku, dívejte se na zázrak, který nyní stojí před námi. Můj vrchol tvorby. Opravdový, jedinečný zázrak, který se mohl stát pouze v Idrisově cirkusu snů. Nežárlizí. Oba jste zázraky, každý úplně jiným způsobem. Toto nové úžasné stvoření ponese jméno Zony. Fantastické a krásné stvoření, které lze spatřit pouze v Idrisově cirkusu snů.
No, to máme teda Zonyho. Toho si můžeme teda teďkon po odevzdání questu koupit. Takový zázrak si nemohu nechat pro sebe. Je to dar, který by měl být sdílen s celým světem. Možná i s vámi. Za malý adopční poplatek si můžeš úžasného Zonyho koupit do svého vlastnictví. Kdo ví, může to dokonce přinést štěstí. No, dostali jsme 200 šilingů, což je fajn. A teď tu teda máme Zonyho, který teda stojí 550 starcoinů. Je strašně roztomilý. Mně se hrozně líbí, jak je magický, ale nesnáším to plomeno. Takže si ho asi kupovat nebudu. Nebo, já nevím, no ne, nebudu si ho kupovat. Nechci koníky, který se mi nelíbí, nebo takhle, jako, mně se líbí. Ale nelíbí se mi jeho chody, takže by jsem na něm trpěla. Teď mi došlo, že děláme celou dobu blbý úkol. Já jsem měla nakliknutý ten cirkus, vůbec jsem si nepřečetla, kde to začíná. A automaticky, když se řekne cirkus, jsem šla do cirkusu a s Idrisem jsem tady udělala prostě tenhle vedlejšák. Takže, prosím vás, jdeme dělat ten hlavní quest, jo? Pane bože, já jsem jenom kretén. Teď to natáčím v půl 12. v noci. Takže už mě to nemyslí. Nevadí, přesuneme se do Murlandu k Lindě. A doufám, že už budeme dělat správný quest. Ještě než budeme pokračovat, tak budu ráda, když dáte vědět lajkem a komentářem, jak se vám dnešní videjko líbí. A pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám videjka, tak mi uděláte radost tím, že mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám neunikne nějaké další videjko. No a všem, kteří už odebírají a hlavně členům, bych chtěla mockrát poděkovat za podporu. Panstvo, já jsem asi debil. Já nedokážu najít Lindu. Tady se píše. Quest u Lindy místo Morland. Půjdeme po vykřičnících, jo? Hele, tady se to takhle otevřeme na stranu. Teď jsem byla u Konráda. Teď tady máme vykřičník vlevo. To je paní Holdsworth. A když potom půjdeme doprava, tak tam jsou holky od Bobcats. A já fakt netuším, kde je ta Linda. Takže ty vole, to je brutalita, tohle to video. Já vás prostě nalákám na pokračování Minequestů, kde si řekneme prvně jednu větu a po druhý druhý quest jako nenajdeme, jo? Prostě. No a tady je tato Stacy, nebo jak se jmenuje, ne? Či Beatrice dokonce, to jsem už idiot. No, takže úkoly v Morlandu s Lindou prostě nejsou. Já se zkusím ještě podívat. No, to je blbost. Tam u těch lidí na pláži není. Tam jsem si fotila loď. Pojďme to zkusit do. Já nevím, do Manoru, kde jsem ji viděla naposledy. Pokud nebude tady v Manoru, tak fakt nevím. No. Tak Lindo se škrává. Jako, je půl 12. v noci. Já jsem sice unavená, ale nejsem blázen. Tady je charakter Linda, Place Moorland. Prosím vás, nejsem blázen. Dobrý, hlavně, že jsme Lindu našli, jo? Už stačí, že jsem ukázala, jaký jsem idiot, že jsem šla po hlavním questě a šla jsem dělat vedlejší. Raději si promluvíme s Alex, až zítra přijede. Jsi slepá, však stojí vedle mě. Já jsem. Já jsem asi fakt unavená, protože mě tady dneska nedává absolutně nic smysl. Dobře. Raději si promluvíme s Alex, až zítra přijede a budeme vědět, jestli bude zasedání rady nebo ne. Ale hádej co. Slyšela jsem, že do Murlandu přijíždí cirkus. Možná bys to mohla mezi tím zkontrolovat? Říkala mi to Maja v Murlandu. Zeptej se jí na podrobnosti a kde cirkus je. Podívej se a zkontroluj, zda tam se děje tajemno. Mám podezření. Takže souhlasíš? Zkontroluješ s Majou, kde je cirkus a pak se tu sejdeme. Zítra, až se Alex vrátí. Skvělé. Tak jo.
Pojďme teda do Moodlandu, tentokrát už správně předpokládám. Ano, tu mapu si dám vejš, tady dole mi vadí. Prý, víš něco o cirkusu. Ahoj, chybíš nám tady v Moodlandu? Neboj se, Maj. Máme toho hodně na práci, ale je tu spousta nováčků, kteří nám chtějí pomoci, takže neváhej a pomoz Lindě a ostatním, jakmile najdeš Justina. Jsem si jistá, že je to to, co Tomas právě teď chce ze všeho nejvíc. Cirkus? Takže ti Linda řekla, že jsem viděla cirkus? Je to tak. Už jsi viděla kouzelnický kočár na Nilmers Highland, západně od opuštěné farmy? Vlastně to vypadá, jako by tam zakládali plný cirkus. Nevím, co dělají, ale viděla jsem pár lidí, kteří něco dělali. Podívej se nahoru na Nilmers Highland, Mai. Xine, kde je ten otravný klaun? Vedle tebe, vole. Přijede do města cirkus? To je jeden ze způsobů, jak to říct. Tady na kopci si chystám karneval. Bude to něco výjimečného, uvidíte. Budeme mít podivné a legrační lidi, kteří budou dělat podivné a úžasné věci. Budeme předvádět kouzla, jaká jste ještě nikdy neviděli. Přinesu opravdové zázraky. Nyní však přejdeme k důležitějším věcem. O klaunovi nic nevíte, OK? Odjel. Pomůžeš mi ho najít? Snadno se ztratí, hlupáček jeden. Slyšel jsem, jak zvoní tady na jihu na silnici. Možná je někde venku a toulá se? No, jakoby, já nevím, já ho vidím tady pořád vedle tebe. Jestli jsi slepej, nebo... Ach jo. Au, co je to? Jeden čtyřnohý a jeden dvounohý. To je 6 nohou dohromady. 6 tlustých tyčí. Takže musíte být zároveň koněm i jezdcem, ano? Myslíš, že jsem divný? Myslím, že jsi divná. Poslal vás pan Idris Veliký? Dobře. Pak vás budu následovat zpátky k němu. Jak vidíš, jsem velmi ztracený. Myslím, že jsem trochu hloupý. Vidíš? Pan Idris říká, že jsem... A má vždy pravdu. No, já si myslím, že tenhle ten quest je bugnutý nějaký, protože stojí vedle něj a říká, že nás bude následovat zpátky k němu a že je strašně ztracený. Já si pamatuju, že jsme ho nějak jako hledali tady po okolí a nejsem si jistá, jestli to byl jiný úkol, anebo to je tady ten a jenom je prostě takhle nějak jako rozbitej. Netuším. Počkej, nejezdí moc rychle, nestačím ti. Jak vidíš, mám velmi krátké nohy. Já nevím, prostě. OK, dobře. A teď zmizel. Tak to je asi jenom... A nevidím nikde, jakoby... Nevidím nikde, jakože tady je šedá, jo, to je jeho, OK. Tím pádem mi ho tady, já nevidím nikde, jakoby to žlutý, a tu je, ty šmejde. Dobrá práce, jestkyně. Doufám, že tě malý klaun cestou moc nenudil. Stejně mluví jen bláboli. Jak se jmenuješ? Maj? Elegantní. On dělá, jako bychom se viděli poprvé v životě. Ale, OK. Moc krát děkuji, že jsi mi pomohla najít mého klauna. Máš ráda zvířata? Možná legrační cirkusová zvířata? Podívej se do klecí a řekni mi, co si o nich myslíš. Nemám ráda cirkusová zvířata, protože zvířata do cirkusu nepatří. A... I když tohle to vypadá, že se mi bude líbit tento cirkus, protože tady žádný zvířata nejsou. OK, nenašli jsme nic. Jsem spokojená. Prázdné?
Děláš si srandu? Nevidíš v klecích vůbec žádná zvířata? Zajímavé. Každopádně díky. Slibuji, že je ještě někdy uvidíš. Možná si dokonce můžeš jedno vzít sebou domů. Ale teď nemůžeš získat nic, protože je ani nevidíš. To by se zdálo divné. Dobře, Máj. Šašek, když se ztratil, pro mě hledal pětilístek. Nezvládne ani tak jednoduchý úkol, jako je tenhle. Jsem přesvědčen, že jsi na tom mnohem lépe než on. Sám je nevidím. Mám něco s očima. Je spousta věcí, které vidím jen já a nikdo jiný, ale pětilístky mi unikají. Pro někoho je snadné pětilístek najít, pokud se na to trochu zaměří. Myslím, že ty jsi jedním z nich. Stačí zavřít oči a počítat do pěti. Jo, přesně takhle snadný to je. No, teď nám tady teda odpočítává do pěti. A já mám takový pocit, že se blížíme k odemčení Golden Hill, protože vím, že k odemčení Golden Hill je jako podmínka, pokud si to pamatuju dobře, je nějaký quest s pětilístkem jako podmínka právě. Takže si myslím, že jsme jako na dobré cestě, ale vím, že tam ještě budeme dělat klíč, budeme navštívit hrad, tam se podíváme vlastně na ten klíč, na tom krku, na tom obraze, co má ten týpek. A podle toho potom kovář bude kovat ten klíč od brány, takže tam ještě bude pár questů jakoby navíc, neodemkneme to hned. Neviditelná textura. Tak, dobrož. Odneseme mu pětilístek a uvidíme, co dál. Neuvěřitelné, Máj. Naprosto neuvěřitelné. Sama nejsi tak špatná v dělání zázraků. O tuhle maličkost je postaráno, ale ve skutečnosti nejsou pro mě. Nebo ano, jeden z nich jsem si dal do klobouku. No, není to hezké? No jasně, ty ostatní jsou pro tu čarodějnici, která vlastně bude před tou branou a potom odletí. Každopádně je tu milá dáma, která by je potřebovala. Čeká u brány v Cliffside County, severně od jízdárny. Možná by si je mohla se svým rychlým koněm doručit? Jeď do jižní části Overlook Chasm, pak dolů do Riding Areny, po silnici na sever k železné bráně, kde tě čeká dáma. No jo jo, je to ono. Problém je v tom, že já nemám ještě přepravák do Riding Areny. Takže já to vezmu pěšky a vezmu to takhle na prasáka tudy, kudy by si každý normální člověk zabil koně. Tak, tady je ta milá dáma. Neuvědomuješ si, co jsi právě udělala? Je čas jít. Mám toho spoustu na přípravu. No, takže to jsme si teda tady aktualizovali Idrisův spis. Tvoji pomoc už nepotřebuji. Zatím. No a ona teďkon odletí. A my se teda vrátíme zpátky za Idrisem oznámit, co a jak. Občas by nebylo na škodu číst pořádně ty questy, protože by jsem ušetřila za přepravák. No, za Idrisem nemáme jít, protože máme jít do Manoru. Tak já si hodím ještě tako zpátečku. Čtěte si prosím vás questy, jo? Nebuďte debil jako já. Takže tam byl cirkus? Nebo karneval, jak tomu říkal Idris. Byli trochu divní a ty jsi musela pomoct najít pětilístek pro čarodějnici. To nezní moc dobře.
Pěti lístky jsou nesmírně vzácné a mohou je najít jen velmi speciální lidé. A když je někdo rozdá, získají další magické vlastnosti. S tím už se nedá nic dělat. V těchto dnech je spousta podivných postav. Je docela neobvyklé, že se čarodějové a kouzelníci ukazují na veřejnosti. No, Alex, která tu celou dobu byla s náma, zmizela. Další hlavní questy tu v tuto chvíli nemám, mám na jednom hodinky, takže se teď ještě na chviličku přesuneme do Veildale, aby tohle videjko nebylo moc krátký. Protože tady mám zase odemčený nějaký věcičky s tou magií a chtěla bych si je vykecat, protože někdy je potřeba to tady vykecat, abych to mohla plně využívat. Takže ať mě to nějak nebrzdí, mám tu konkrétně teda dva questy a začneme asi u Jade, protože dáma má přednost. Máme tady dva questy a já vím, že jeden z toho je s těma koníkama a ten já si ještě dělat nechci, to chci vzít potom všechno na jeden šup. A myslím si, že asi ten runestone teda teďkon budeme dělat. Mohla bych použít tvoji pomoc se stabilizací více runových kamenů v celém Hollow Woods. Zkontroluješ oblast v blízkosti řeky Silversong? Zdá se tam neobjeví nějaký aktivní? 125 XPček, to už je mnohem hezčí než to, co jsme dostávali doteď. Každopádně zaběhneme tam. Já ani nevím, jestli mám nějaký... No, já nemám... Ježíš, ne, zase ta koza. Doufám, že se ne... Neobtěžuj mě. Toto, já to úplně nesnáším, tu kozu. Já nevím, proč se to nedá nějak jako deaktivovat, protože prostě mi to štve. Tudy vždycky běžím. Já mám i jakoby rutinu, že si každý den dělám ty runestony. A vždycky, když tudy běžím k tomuhle, ke kterému běžíme teďkon, tak vždycky mi tam ta koza pitomá vyskočí a zdržuje mě. Nicméně nemám žádný magický prášek u sebe aktuálně a doufám, že nebude potřeba, protože se jako nechci vracet. A dobrý, ne, je to dobrý. Jenom to stačilo sem doběhnout. Děkuji za tvoji pomoc. Nezapomeň zapojit runové kameny, aby si je udržela v rovnováze. Tím pádem se přesuneme teď sem, protože ty koníky si necháme na až to budeme mít odemčeno všechno. A co nám poví Rejanáš? Teď si nejsem jistá, jak budeme nazývat ty Wisps, protože ono to má víc překladů, ale tady se mi shoduje překladač s pramínkama, takže pojďme tomu říkat pramínky. Maj, vydělaj si světlušky. Nyní je čas, aby ses dozvěděla o pramíncích. Dalších 100 XPček. Pramínky jsou malá stvoření, která není snadné vidět. Rádi se převlékají za světlušky, ale když se přiblížíš, možná si všimneš pravdy. Tyto pramínky jsou rychlé na svých křídlech. Když se přiblížíš, odletí, ale ujisti se, že je rychle následuješ, protože tě zavedou ke skrytým skrýším. Nyní je čas pramínek najít. OK, takže jdeme hledat pramínky. Oni jsou stejný jako ty světlušky, akorát, že se potom jakoby rozletí ta světluška. Toto je pramínek převlečený za světlušku. Rychle, následuj ho. Dobře, takže následujeme... toto si vezmu. Skvělá práce, Maj. Nezapomeň mít oči otevřené. Jakákoliv světluška se může ukázat jako pramínek. Buď rychle na nohou, abys je chytila. No, dobře, děkujeme za rady. A teď už tu mám teda jenom tamhleto, ale to si nechám na někdy příště.
Tak, dnešní videjko je u konce a já naprosto upřímně říkám, že s ním nejsem vůbec spokojená. Protože bylo chaotický, nebylo podle mých představ a chvilkama mám pocit, že jsem překládala kraviny. Ale to si teď v tuto chvíli vůbec neuvědomuji, protože je opravdu pozdě a myslím si, že ráno, který bude moudřejší večera, až budu stříhat video, tak zjistím, jaký kraviny jsem tady mlela, takže se velmi omlouvám, jestli tady to videjko bude nějaký fakt jako špatný, ale určitě budu ráda, když dáte vědět, jak na vás působilo, jestli se to dalo poslouchat, nebo jestli to bylo hrozný a já podle toho si budu dávat větší pozor a rozhodně nebudu natáčet takhle pozdě večer, pokud to bude na prd. Takže, ale je jenom možný, že mi nesedly questy, protože to není poprvé, co nejsem s videem spokojená. Už se mi stalo, že jsem někde měla víc chyb, než bych si přála, takže někdy to není, nemusí to být tím, že je to takhle pozdě natočený, ale může to být jenom tím, že mi prostě nesedly questy, protože někdy jsou fakt jako pro mě náročný je přeložit. A píšku říct, no napište, jak dnešní videjko na vás působilo. I já doufám, že i když to bylo tak chaotický a šílený, že se najde nějaký blázen, který mu se trošku líbilo. No a já už to nebudu zdržovat. Moc krát děkuju za zhlédnutí, mějte se krásně, ahoj.